kterýho tady vidíte, tak 6 měsíců sloužil jako protiponorková patra. Kolega pravil, že pokud by se nechtělo stěžovat, tak jsem k nám, tak stačí, když skáže, jaký má pin na té kartě. Prvního dne memoriálu Airshow v Roudnici nad Labem. Jménem pořadatelů děkuji ještě jednou sponzorům, děkuji vám všem, přeju vám šťastný návrh domovů a třeba hned zítra opět nashledanou.